Takže přivítejte, Neveklov, malá vesnička ve středních Čechách, ale úžasní tanečníci, kteří se toho nebojí, ale pozor, je to jejich první takovýhle větší vystoupení. Jste ready? Palec nahoru? OK, jdeme na to! Shorty, she said she gonna get it how she lied. Getting his paper, you know he wanna keep it tied. Shorty, she said she gonna get it how she lied. Getting his paper, you know he wanna